Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde si opět představíme nové písmeno. Pojďme se podívat tady do Poznáváme abecedu a pomocí této stránky zjistěte, jak se nové písmeno jmenuje. Prosím, přerušte video a zase se vraťte. Výborně, vy máte hotovo, nyní je řada na mě, tak jak jste to udělali, vybrali jste si jednu pastelku, prázdný, nevybarvený obdelník, takže políčka s tímto geometrickým tvarem vybarvím oranžově. A co mi to tady vzniklo? Hele, to vypadá jako hrad. Takže hrad, slovo hrad má na začátku h. Tak se podívám, jestli se mi objeví, když vymaluji políčka s vybarveným obdelníkem, to písmeno, které tam bylo. Mhm. Je to tak. Takže nové písmeno je písmeno h. A já mohu přečíst, jak je strana nadepsaná. Strana je nadepsaná h1. Pojďme se ještě podívat na odkrývačky. Tak co se nám tu schovává? Bude to na h. Hmm. Aha, to samé slovo, ale jiný obrázek. Hrad. Tak, tenhle krásný hrad, slovo hrad začíná na H. Tak, ale do třetice tam hrad už nebude. Teď bude, teď bude, a to je lehké. Mm hmm, jasné, to jste věděli hned. Housle, slovo housle také začíná na H. A, no, je to žluté. Aha, chytrý, jasný to víte. Takže dalším slovem je slovo hruška. Hrad, housle, hruška. Všechno začíná na H a to H si můžete sestavit ze stavebnice roto abeceda. Vezměte si tyto dílky a takhle to sestavte. Výborně, pokud nemáte tuto stavebnici, sestavte písmeno H z nějaké jiné stavebnice. Takže jsme si představili nové písmeno, kterým je H.